Proč je v balíčkách chipsů tolik vzduchu? Většina lidí si myslí, že to je finta, aby jsme si mysleli, že je v balení více chipsů. To ale není pravda. Vzduch v balíčkách je totiž dusík, který udržuje chipsy čerstvé a stará se o to, aby chipsy nebyly rozmačkané. Takže teď už víš.